Ahoj, jmenuji se Adam a tohle je video o takzvaném zabijáku GoPro kamer Xiaomi i 4K. Předem bych chtěl zdůraznit, že se nejedná stejně jako u předchůdce o low budget kameru, neboli kameru patřící do nižšího cenového segmentu, ale Xiaomi i 4K má za cíl konkurovat nejlepším sportovním kamerám. Tato sportovní kamera je nástupcem výborné Xiaomi i první generace. Ta nabídla za nízkou cenu dobrou kvalitu obrazu, však postrádala displej a veškeré nastavení se muselo provádět skrze aplikaci v telefonu. Tento neduh je však u dnes recenzovaného nástupce vyřešen, o tom ale později. Začneme tedy balením. To je zkrátka strohé. V krabičce nalezneme pouze krátké návody k obsluze, micro USB kabel a samotnou kameru. Kamera se prodává ve 3 barevných provedeních, v černé, růžové a bílé. Já jsem si koupil černou, tak se na ní pojďme podívat. Na přední straně se nachází čočka a identifikační dioda, která signalizuje běh kamery či plné nabití. A co boční strany? Na jedné nalezneme micro USB konektor ukrytý pod krytkou. V této krytce bych měl výhradu, jelikož překáží při připojování kabelu, ale to je detail. Na druhé boční straně se nachází úplně nic. Spodní strana ukrývá závit pro uchycení například na stativ a dvířka, pod kterými se skrývá baterie a slot pro micro USB kartu. Tlačítko spouště nalezneme na vrchní straně situované mezi dvojicí mikrofonu. Jeho součástí je také indikační dioda, která upozorňuje o nahrávání červenou barvou. S tlačítkem dále sousedí reproduktor. A dostáváme se k hlavní inovaci, a to k na zadní straně umístěnému 2,19 palců velkému dotykovému Retina displeji s rozlišením 640 na 360 pixelů. Rovnou mohu prozradit, že toto řešení je naprosto geniální. Pomocí dotyku se kamera výborně ovládá a zapomenete na zdlouhavé překlikávání v menu, při změně nastavení, jak tomu bývá u jiných kamer. Podrobnější specifikace najdete pod videem. A teď pojďme k samotnému užívání kamery. Kamera je sice o trošku větší než konkurent GoPro, avšak má stále kompaktní rozměry, jak tomu u sportovní kamery má být. Po spuštění kamery horním tlačítkem překvapí opravdu rychlý start. Nyní si můžeme vybrat, co chceme provádět. Pohybem ze spodu do vrchu nám vyjede nabídka režimu jako foto, video, slow motion, timelapse a další. Stačí kliknout a máme vybráno. Pohyb z vrchu nabídne 4 ikony pro usnadnění přístupu. Máme zde ikony pro Wi-Fi, Bluetooth zařízení, zamčení zařízení, zde se jedná jako u telefonu o pohasnutí displeje a pro probrání potřebný slide kolečka do zámku. A poslední ikona značí vypnutí kamery. Kamera se dá samozřejmě vypnout i horním tlačítkem. Dále ozubeným kolečkem se dostaneme do nastavení. Zde je velká škála rozlišení, různých rychlostí snímku za sekundu, nahrávaného videa a dalšího. Manuálně si můžeme nastavovat vyvážení bílé, barevnost, ostrost a další. Překvapí možnost elektronické stabilizace obrazu. Ta funguje na principu mírného ořezu videa. Výsledný ořezaný obraz jakoby levitoval v neořezaném rámu. Koho tato funkce zajímá dopodrobna, doporučuji video v příloze níže. Dále se můžeme překliknout do dalšího menu. Zde si můžeme nastavit potlačení fisheye efektu, to znamená, že výsledné video nebude na okrajích prohnuté, opět dojde k mírnému ořezu. V tomto menu můžeme využít nastavení Wi-Fi pro připojení s telefonem, formátování karty, Bluetooth párování a mnoho dalších funkcí. Za zmínku určitě stojí možnost otočení obrazu, což potěší například při přichycení kamery vzhůru nohama. Já jsem tuto funkci využil při přichycení na přilbu a nemusel jsem v editačním programu video dodatečně otáčet. Ikona vypadající jako play v rámu nás pošle do albumu. Zde si můžeme prohlížet, mazat či přitáčet nahrané klipy. Další výbornou funkcí je možnost změny hlasitosti při přehrávání videa. Nyní k natočeným videům. Mám zde několik ukázek videí v různém rozlišení. Předem chci upozornit ohledem na výkon mého PC, že toto výsledné video na YouTube je ve Full HD, tudíž detaily plnohodnotného 4K si zde neužijete.
ale pokusím se do odkazu pod videem přidat samotný klip ve 4K kvalitě. Začněme tedy zmiňovaným 4K. Ve videu lze vidět, že se jedná o opravdový požitek. Obraz je věrný, kvalita se dá s přehledem srovnávat s nejlepšími akčními kamerami. Mějte však na paměti, že 4K kvalita vám zabere hodně místa na microSD kartě a výsledné editování takto pořízeného videa bude vyžadovat výkonný hardware vašeho PC či laptopu. Další dvě rozlišení moc v oblibě nemám. Prvním je 2,5K. Lze vidět, že se nejedná o širokouhlý formát jako u předchozího 4K videa. Stejně tomu tak je i při nastavení 920 na 1440 pixelů. Mou nejoblíbenější variantou je Full HD, tedy 1920 na 1080 pixelů, ideálně v kombinaci s 60 fps, tedy 60 snímků za sekundu. Video na Full HD můžete nahrávat v 30, 60 nebo 120 snímcích za sekundu. Odchylky v kvalitě jsou nepatrné a plynulejší obraz opravdu poznáte. 720p je vhodné tak akorát na natáčení slow motion videa, při kterém dokáže kamera pořizovat až 240 snímků za sekundu. Zde máme ukázku takového slow motion videa. Vidíme, že kvalita videa klesla, ale obraz je opravdu plynulý i při zpomaleném režimu. Abych neuváděl pouze příklad za slunného počasí, zde je ukázka s menším obsahem světla. A nyní poslední klip ukázky videa pořízeného za řídítky motorky. Tyto záběry si opravdu vychutnávám. Dalším plusem kamery je škála příslušenství, kterou si lze dokoupit. Jelikož obal je navržen tak, ať lze kombinovat držáky s jinými kamerami, například GoPro, není problém kameru takřka kdekoliv uchytit. Dokoupitelného příslušenství je tedy mnoho. Za zmínku stojí vodotěsný obal, stativ, silikonový obal, dálkový ovladač, nabíječka baterií se sadou náhradních baterií či rotační bazmek pro pořizování pohyblivých timelapse videí. Dálkový ovladač velmi doporučuji. Párování s kamerou je jednoduché a funkci plní na výbornou. Při natáčení videí jsem používal převážně tento ovladač, abych při spouštění nahrávání nehýbal kamerou umístěnou na stativu. Pojďme si to tedy shrnout. Výhody. Výborná kvalita pořízeného videa, velká škála nastavení a jednoznačně dotykový displej. Ačkoliv zde by se dala považovat jako nevýhoda nemožnost použití displeje, když je kamera ve vodotěsném pouzdru. Ale to je detail. Dalšími výhodami jsou vysoká výdrž baterie, a to až 2 hodiny na nabití, či možnost přehrávání videa se zvukem. Když už jsem zmínil baterii, určitě pochvalu zaslouží i dobře ovladatelná dvířka baterie a výměna se tedy nestává hororem jako u některých jiných kamer, kde bez nehtu ani ráno, například jako u SE4000. Co si však pochvalu nezaslouží, je krytka micro USB konektoru, s kterou se peru pokaždé, co konektor ke kamerce připojuji, ale chce to buď lepší grif, nebo ji úplně oddělat. Přecházíme k závěrečné otázce. Je tedy tato kamera opravdu GoPro killer? Napříč internetem se šíří názor, že ano. Já se k němu přidávám. V tuto chvíli Xiaomi předběhla svou dobu a konkurence se s tím musí vyrovnat. Brzy vyjdou nové kamery GoPro a to již 5. generace. Spekuluje se také o dotykovém displeji a dalších podobných funkcích, jako má Xiaomi. Když si ale uvědomíte, že Xiaomi je již na českém trhu a prodává se za cenovku okolo 7000 korun, tak zkrátka není co řešit. A touto bombou se s vámi loučím. Děkuji za zhlédnutí, nashledanou.
Kamo ta značka, vole. Tak to nevím.